Dobrý den, u živého vysílání vás vítá Katka Vondrašová. Já se omlouvám za malé zpoždění, mě dneska selhala technika, nefungovala mi tiskárna a vzhledem k tomu, že bylo krásný počasí, tak jsme odpoledne s dětmi trávili venku. A já jsem si myslela, že přijdu domů, jenom rychle vytisknu losy a jdeme losovat a ono to tak úplně nebylo. Takže losy jsem musela psát ručně, bylo jich přesně 35. Takže 35, jsem chtěla říct 35 dam bude dneska soutěžit o 5 krásných cen, ale není to tak. Protože losy jste sbírali za své objednávky 60 bodové a vyšší. Samozřejmě někdo měl objednávku za 200 bodů, tak tam měl těch losů samozřejmě víc, byly tam 3. Takže 35 losů v osudí, někdo má trojnásobnou šanci, někdo tam má los 1, někdo tam má 2, je to různý. Ale to až na konci tady toho videa. Já toho mám dneska pro vás víc. Pokusím se to vzít co nejrychleji a pokusím se, aby to nebylo moc chaotický. Kdyby to bylo, tak pište, zastavte mě a já se to pokusím trošku utřídit. Na začátku měsíce jsme s Pavlou Sladkou vyhlásili soutěž, malou říjnovou soutěž o krásný euro na propisky, modrý a růžový. Podmínkou té soutěže bylo, že jste si objednali za minimálně 60 bodů, podobně jako to bylo v té velké říjnové soutěži, minimálně za 60 bodů a ve vaší objednávce byla alespoň jedna novinka z vánočního minikatalogu. Z tohohle krásného minikatalogu s Natielou na obálce. Spoustu z vás podmínku splnilo a vlastně tím jste se, pokud jste lajkli příspěvek, tak tím jste se automaticky zařadili i vlastně do té velké říjnové soutěže. Takže někdo dostane i propisku a i třeba dáreček, pokud ho vylosuju. Já koukám, že se koukáte zatím 2. Můžete mi klidně napsat, kdo jste tady, abych vám mohla zamávat, abych věděla, kdo se dívá. A než přistoupíme k losování, tak jsem vám chtěla říct ještě pár věcí. Během celého října jsme nejenom já, ale i určitě i ostatní poradkyně v téhleté skupině jsme tvořili vzorky výrobků z vánočního katalogu. Ode mě jste dostávali tyhle. Pánský sprchový gel enzymé, dámský sprchový gel enzymé, krásný vůně. A pak jsem dávala takovýhle hvězdičky, napuštěný prostorovým aromatikem, právě s tou kouzelnou jablíčkovou něžnou vůní Natiela. Takže kdo ještě vzorky nemáte, chtěl byste je, tak určitě dejte vědět, napište, zavolejte, ozvěte se, že je chcete. Někdo si výrobek rovnou objedná, protože ví, že je tam garance 30denní vrácení peněz, že vlastně nic neriskuje. Někdo o vzorky vůbec nestojí, prostě hodil by je někam do kouta a to jsem vlastně tentokrát i zjišťovala, protože už je vás tolik, že to prostě není v mých silách vám všem to připravit a poslat, tak ale ráda to udělám tomu, kdo o to má opravdu zájem. A v tomhletom duchu to bude určitě i do budoucna. Takže se vůbec nebojte se o ně přihlásit a budu se vás na to prostě ptát, jestli chcete nebo nechcete. Takže kdo ještě chce vzorky, určitě se ozvěte. V tom vánočním minikatalogu je toho spoustu. Kdo ho nedostal do schránky a splnil podmínku, že objednal v posledních 6 měsících, tak bude někde zádrhel. Stalo se, že zákaznice měla vlastně zakliknuto, že chce, aby jí katalogy chodily, přesto jí nedorazil nějaký šotek asi na poště a euro na ochotně poslala znovu. Takže kdo nemá, určitě se ozvěte, dohledáme, kde je problém. Můžete objednávat vlastně už celý ty sady enzymé, už jsou ty taštičky, které vlastně na začátku toho října nebyly. Byl tam nějaký problém s dodavatelem, nedodal vlastně ty taštičky v adekvátní kvalitě, to už je. Ode dneška už jsou zpět i čaje, úžasný sypaný čaje, teď je rychle hledám, o který dneska taky vlastně budeme soutěžit. Já jsem spíš na černý čaje a na rojbosy, takže já jsem nadšená z toho rojbosu, ten je opravdu úžasný, ale milovníci ovocných čajů budou nadšení i z toho, jaký obrovský kousky v tom čaji jsou, který můžete potom sníst. Voňavý, krásný a má to naprosto krásnou luxusní krabičku, kterou za chviličku uvidíte, až některá z vás vyhrajete. A můžete se na ně vlastně potom podívat úplně v reálu. Já je letos 100% budu dávat jako vánoční dárky. Moc hezký. Takže to je jedna věc. Další věc byla, už vím, chtěla jsem nalákat nový zákaznice. Ti, kdo nás vlastně už delší dobu sledujou,
neví, objednat, neobjednat, co vlastně ta Eurona je zač, tak doufám, že přesvědčím nejenom já, ale pokud tady ve skupině sledujete i jinou dámu, tak samozřejmě ta. V dnešní době, kdy se všichni snažíme úplně neobrážet obchody, tak je koupě Eurony vlastně úplně to nejlepší, co můžete udělat. Z pohodlí domova, prostě klidně večer sednete k internetu, objednáte přes e-shop a zboží vám přiveze kurýr až na práh vašeho domu. Takže nikam nemusíte. Zaplatíte online kartou nebo na dobírku, případně kartou klidně u kurýra. Není s tím problém. A já jsem si pro vás vymyslela takovou akci, pro dámy, které objednají od dnešního dne do konce roku do konce prosince za 100 bodů, tak ode mě dostanou tuhletu fungl novou top knihu. Ta top kniha je skoro ještě horká z tiskárny. Když jsem ji teď takhle rychle projížděla, tak jsem zjistila, že má některé stránky ještě takový, ne že slepení, ale takový neohejbaný, jak je opravdu úplně nová. Je tam spoustu inspirace, spoustu ukázek, jak použít daný výrobky, co se podařilo jiným zákaznicím odstranit, jak na to, různý takový fígle, který se v katalogu prostě nedozvíte. Je tady ukázka i našich montérek, který já jsem prala, jak jsem je zbavila olejových fleků. Je tady ukázka od Ivanky Kozinový, která je taky tady u nás ve skupině, co se týče čističky odpadních vod, protože Eurona je vhodná i do domků, který mají vlastní čističku odpadních vod, tím, že je ekologicky šetrná, neníčí vzácné bakterie, takže super věci tady najdete. A já tuhletu knihu věnuju každé zákaznici, nové zákaznici, která objedná svoji první objednávku za 100 bodů. Tohle dostanete ode mě a je jedno, jestli ta zákaznice zadá moje heslo pro hosta, tím pádem bude v mojí péči, jak to mám říct, tím heslem, který vlastně zadáváte, takový to dlouhý číslo 420 a další číslice, tím si vlastně zajišťujete, že ta daná konkrétní osoba, kterou si vyberete, vám bude k ruce. Bude ráda na telefonu, ráda vám pomůže nejenom s objednávkou, ale s výběrem těch správných výrobků, jak je potom použít. Můžete u ní potom dostávat různé dárečky, vyhrát výhry. Prostě jsme takový vaše spřízněný duše. Je jenom na vás, koho si vyberete. Ale tahle ta soutěž samozřejmě platí pro ty, kteří si vyberou konkrétně mě, nebo některou z mých poradkyní, ať už to bude Pavla Sladká, Marcela Pitypáčová, nebo kterákoliv jiná, Luci Sušická, Verča Jirotková a tak dále. Prostě všechny holky, které jsou vlastně na začátku tady té skupiny uvedený, že vlastně tady fungujeme takhle dohromady. A nebo když si nebudete jistí, tak se zeptejte. Takže tahle ta krásná top kniha za první 100bodovou objednávku. Mimo jiný od Eurony dostanete celý start packet tiskovin, katalog, takovýhle tlusťoch katalog, který vlastně platí celý rok. Teď nám bude platit do března, pak vyjde další. A co navíc? Získáte takovýhle krásný box a vyváží. Někdo argumentuje, a vyváží nepoužívám, vůbec nevadí. Je to 30 vůní a vyváží, ale podle těchto vůní vy poznáte, jak voní vlastně i ledacos ostatní. Mýdla, sprcháče, různý čistící prostředky a tak dále. Je to vlastně plnohodnotná dávka té aviváže, je to 18 ml. Takhle maličko, necelý 2 polívkové lžíce stačí do pračky, aby to prádlo krásně kouzelně vonilo. Takže vy to můžete klidně použít, anebo si to nechat právě na očichávání a zjišťování, co vám voní. Určitě můžete udělat obojí, vy používat a kapička tam vždycky zůstane, takže můžete i očichávat. Kromě jiného za tu 100bodovou objednávku dostanete vlastně v dalším měsíci aviváž, celou aviváž zdarma, podle vlastního výběru, takže vy si ten box ovoníte a ta, která vám bude vonět, tu si na příští měsíc vyberete zdarma, ta aviváž je v hodnotě 199 korun. A potom vlastně i ten další měsíc budete mít ještě lepší ceny, protože zřízením vlastního zákaznického čísla se vlastně k ničemu nezavazujete, je to nákup v e-shopu jako v každém jiném, ale už od první objednávky máte nákup bez 20% marže. To znamená, že když objednáte tu 100bodovou objednávku, ta je v hodnotě přibližně 2,5 tisíc v katalogové ceně, tak nebudete platit 2,5 tisíce, ale zaplatíte 2083 korun. To je ta cena bez té 20% marže. A dostanete všechno tohle,
co jste tady viděli. No a ten další měsíc, pokud budete si chtít objednat, tak budete mít ještě lepší ceny, bez 25% marže. Takže ještě takhle. Tak to jsem vám chtěla říct jako akci pro ty, který váháte, jestli Eurono zkusíte, neskusíte. I kdyby ta objednávka byla nižší, vůbec nic se neděje, vyzkoušejte, na všechno je garance vrácení peněz a garancí jsme vlastně my, který vám garantujeme vlastně vlastním krkem, se zaručujeme za to, co už x let používáme, že prostě funguje a že je parádní. My přejdeme už pomalu k losování, abych to dlouho nenatahovala. Ale ještě předtím, než budeme losovat, protože losovat chce se mnou Zuzanka a než jí zavolám, protože pak začne velký Eldorado, vám řeknu, co jsem pro vás vymyslela na listopad. Jelikož proběhl prodej medů, který byly okamžitě rychle pryč, tak jsem pro vás urvala pár medů navíc. Nabízela jsem je, že vám je přeprodám. A jeden vám dám v šanc do listopadové soutěže. Takhle hezky je med zabalený. A já vám do listopadové soutěže dám tu novinku, meruňkové pohlazení. No, nevím, jestli je to dobře vidět. Možná jo. Nádherná vůně a už jsem úplně na dně. Musím říct, že jsem ho sežrala úplně sama. Chodila jsem na něj nejenom ke snídani, na chleba třeba, ale chodila jsem si ho líznout, tak jako když mě honila mlsná. Na vrchu vlastně toho pastovaného medu byly veliký kousky výborných liofilizovaných meruněk. A ty meruňky prostě ovoněly celý ten med. Takže no, určitě moje jednička. Ochutnala jsem těch medů už spoustu, ale tenhle ten plus asi další 2 tam mám favority. A tenhle ten je teda opravdu výborný. Tak ten vám dám jednomu z vás, který splníte podmínky listopadové soutěže. Já brzy vytvořím letáček, abyste ty podmínky znali. Určitě to bude zase za objednávky, 60 bodů a víc. A opět budete sbírat losy a myslím si, že šance jsou veliký. Zuzanka už jde, tak Zuzi, pojď. Druhou cenou bude hrníček, euroňácký hrníček. Tak pojď. Já to jenom dopovím a budeme losovat, jo? Euroňácký hrníček, takhle je zabalený. Já vám ukážu můj, který je už trošku opoužívaný teda. Růžový s logem, vevnitř takhle vlastně tyrkysová. Tady vidíte, že už by si zase zasloužil, že mám ráda černý čaj, zase by si zasloužil už dávku agenta. Tady do toho nasypu jenom malinko toho prášku agentího, dám tam horkou vodu a bude zase jako nový. Ale vy samozřejmě dostanete fungl novej. A třetí cenu, o té ještě přemýšlím, ale myslím si, že to bude něco v tom smyslu, že byste si třeba vybrali sami nějakou z vánočních novinek, že bych dala určitou částku, tak do který si vlastně můžete vybrat, co chcete. Tak Zuzi, počkej. Zpátky ale k velký říjnový soutěži. Bylo tam 5 cen. Nebudeš losovat? Budu, ale musím najít to svoje. Budeme losovat ale tady z mýho, kde já mám napsané lístečky. Potichoučku. První cena byla Aviváš, parfemace vánoční Nutella. A tady ještě tvoje. Druhou... Já vzala. No, ty jsi mi to vzala, ten jeden lísteček? No to teda. Už jsme ho tam vrátili. Druhá cena bude tekutý mýdlo, opět s parfemací Nutella. K tomu patří ještě takováhle pumpička, abyste si mohli pohodlně dávkovat. Třetí cenou voňavý prostorový aromatikum. To my teď stříkáme v ložnici, to se nám moc líbí. Opět ve stejný vůni. Čtvrtá cena je sypaný ovocný čaj. Krásný, Zuzanko, přestaň. Krásný obrovský kousky ovoce, oříšku, mandle jsou tam. Nádherná vůně. Voní, viď? A to druhý voní nádherně. To druhý voní nádherně. Tady k tomu čaji my vám dáme ještě sýpko. Takovýhle sýpko kleště, kam vlastně ten čajík, viď? Do tohoto ten čajík nasypeme a s tím to dáme do hrníčku vylouhovat. A poslední cenou bude ten čajík, o kterým Zuzanka říká, že voní nádherně. To je nádhera. A to je sypaný čaj rooibos. Tak to neroztrhni. Oni opravdu nádherně. Je tam, teď na to teda tady špatně vidím, rozinky jsou tam kromě toho rooibosu, jablko, citronová kůra, hřebíček, mandle, květy bodláku a chrpy, kardamom. Nádhera.
Takže tohle bude poslední cena. Zuzi, přestaň lumpačit, jdeme losovat. Zuzanka je jako z divokých vajec, jak je to možný? Tak, jdem na to. Tak to vezmeme odzadu, tak jak jsme to říkali. Vylosujeme výherce tady toho úžasně vonavýho čaje Rooibos. A Zuzi, kdo to bude? Nekoukat. Vylosovat jeden lísteček. Tady. Máme jeden. A je to Evička Kůstková. Je to vidět? Zavostříme. Evička Kůstková se může těšit na úžasný vonavý rooibos čaj. Parádní. Jinak nevím, jestli jsem už říkala jsem toho spoustu, ale ode dneška už jsou ty čaje k dispozici, už zase jsou. Je tam limit 10 kusů na osobu, aby se nevyprodali tak strašně rychle jako v té první vlně, takže určitě, já už jsem si svých 10 a 10 objednala, aby mi to neuteklo. Takže určitě neváhejte, koukněte na tu krabičku nádhernou. Přidejte co nejdřív do objednávky. Tak, jdeme vylosovat z druhého výherce. Pokusím tu krabičku zavřít a neponičit. No, radši potom, asi opatrně. Čaj, ovocnej a kleště, sítko. Zuzi, kdo to bude? Vylosuj a nekoukáme. Jeden lísteček. Kdo to bude? Tak, a je to Jitka Hartlová. Jitka už nám zavostřuje. Jitka Hartlová, Jitě, gratuluju, to je zákaznice ze sítě Pavly Sladký. A my jdeme na třetí cenu, kterou je aromatikum, prostorový aromatikum, na záclony, závěsy, polštářky, textilní gauč, jen tak do vzduchu, pro radost, prostě neustále. A kdo ho vyhraje? Zuzi, losuj. Jeden lísteček. A prostorový aromatikum vyhrává Vlasta Vostárková. Vlasti, moc gratulujeme. Aromatikum je vaše. A teď jdeme na tekutý mýdlo. Zuzi, tak losuj. Nekoukáme jeden lísteček. Nekoukám, dávám hlavu na druhou stranu. Ukaž, kdo to je. A mýdlo vyhrává Míša Hrbáčková. Míšo, gratulujeme. Tak to je mýdlo. A poslední, úžasná. A vyváž nám teď tak krásně voní prádlo, viď? A vyváž. Jdem na to. Máš jeden? A to si vylosovala paní Vlastičku Vostárkovou znovu, tak tu dáme stranou, protože každá cena musí mít jinýho majitele, jinou majitelku, tak ještě jednou. A vyváž vyhrává paní Hanka Kristková. Hani, dlouho jste nic nevyhrála. Počkej, Zuzi, dlouho jste nic nevyhrála, mám moc velkou radost. A Míša Hrbáčková, děkuje, Míšo, není zač. Máme taky radost, taky myslím si, že jste asi ještě nic nevyhrála. Myslím, že ne, nevím. A je to jedno. Určitě vám udělá radost. Tak my se s vámi pomalu budeme loučit. Doufám, že jsme snad řekli všechno, co jsme chtěli. Byli jsme dlouhý, já koukám, jak jsme obrovsky dlouhý. Mamina je hrozně ukecaná, viď? To je hrůza. To si můžu vezmout. To si můžeš vzít, jasně. Zuzanka si teď udělá svoje soukromí losování z jiných lístečků. Když já jsem tady stříhala tyhle ty nepovedený, narychlo naškrábaný na papír, tak Zuzanka si stříhala ty svoje, viď? Tak teď bude soukromý losování. Tak jo, mějte se pěkně, hezký večer a my jdeme na pohádku? Ne? Na vyrábění mýdla. My jdeme vyrábět mýdla. My jsme před chvilinkou přišli, sundali jsme batohy, byli jsme na velkém vyšlapu, viď? Byli jsme tady u nás na hrádku, mamina, Vašík a Zuzanka. A teď jdeme vyrábět mýdla. Mezitím jsme rychle udělali večeři. No, musíme toho stihnout spoustu, viď? Tak jdeme na to. Tak se mějte hezky. Míša píše, je to moje první výhra, těším se, jste skvělé holky. Je, Míšo, to je milý, děkujeme. Tak se mějte hezky a Míšo a ostatní výherkyně spojíme se a domluvíme se s těma, co jsou místní, určitě nějakým způsobem předáme a ostatní, co jsou daleko, tak pošleme balíček vonavej. Mějte se hezky, ahoj!